Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího let's play z miniher. Jsem tady společně s Pedrem, ahoj. Ahoj, čau všichni, ahoj. A co si dneska zahrajeme, Pedro? Tak klasičku, že jo, společně samozřejmě. Byl betláže, minule se nám dařil kávo, takže dneska to musí rozsekat hrozně zase. Jako minule, tyjo, navíc už to teďka nebyl... Je to měsíc skoro, ne, jsi říkal, nebo něco takového před natáčením. Je to téměř měsíc, bez dvou nebo bez tří dnů, co vlastně vyšel poslední Build Battlage, takže doufám, že vám chyběl stejně tak jako nám. A jestli jo, tak určitě dejte like, a pokud ho nedáte, tak budu pěkně naštvaný a nebudu se měsíc holit. Co dáme teda? Máme prasečí banku. Prasečí banka. No, já vůbec nevím, co to je. To je co? Ale vyhrálo to. Já mám to pogooglit, nebo postavíme regulárně prasečí banku. No, hoď to raději do Google zatím. Já připravím zatím podlahu. Zda to náhodou není něco jiného, protože pig je prase, ne? Nebo jakoby no, pig. Tak... Počkej, já už to hledám, translátor. Počkej, piggy bank. Prasátko na spoření, kasička jakoby podle mě to bude. Kasička. Aha, tak ještě, že jsme nepostavili banku, tyjo. To by jsme byli jistý, nové prasátko, že jo, na mince. U přepážky, tyjo, kdyby jsme postavili, tyjo, místo ale toho. Bylo by to dobrý. Ale tohle je dobrý téma, jako to se mi líbí, takový neobvyklý, to jsme ještě nikdy neměli, takže určitě. Chceš to stavět těma? Chceš to stavět těma růžovejma tady těma, nechceš to stavět těma dle? No já nevím, Pedro. Tak když nevíš, tak to znamená ne, dobře. Ale můžeme, asi to bude lepší, ono to vypadá spíš jako porcelán, to co kámo, jsi měl mohli ty. Kámo, já mám nápad, uděláme ho rozbitý, prosím, uděláme kladivo rozbitý a vysypalí ty mince, prosím. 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 Jo? A kde bude rozbitý, ze strany? Ze strany třeba. To z něj bude jako bytec, ty mince? No, pojď, stav jo, prase. Jo, v něm uděláme obří minci. No, třeba, to je jedno. Tak můžeme teda... mě udělat. Z toho kleje, a ty stavíš nějakou jinou, tady z toho ale bych to stavil. Jo. Stavíš jinou barvu. To je takový moc. Růžový? Hmm. To mi je přijde... to nejblíž tady tomu růžovýmu. Moc agresivní. Tak ale dobře, růžovou. Dobře, tak uděláme tou tvou, co jsi vybral teda. No tak fajn, tak se mi líbíš. Tak jak uděláme prasátko? Co to teďkom bylo? Co tohle je místo, kde to bude rozbitý. Tady má vlastně ty nohy. Tak jeď. A tady někde bude ten čumák, já si to připravuju. Dobře, takže tady já můžu dělat nějaký mince, jo? Jo. Dobře, tak jo, ty budeme dělat pravděpodobně ze zlata, veď? No, určitě by to chtělo zlato. Budeme ale dělat takhle jenom ten takhle? Ten čumák je takhle dobrý. Jo, je super. Díky. Hele, takhle, já bych ho rozhodně nedělal jako klasický prase, já bych ho udělal jako takový vyboulenější. Aby bylo takový jako... Víc tlustý? Víc naducaný. No takový prostě. Prasata jsou, ale... No ale ne Minecrafti, že jo? Minecrafti jsou takový jako stejný furt, že bych to udělal takhle jako... Jo, hele to vypadá fakt hodně dobře, tyjo. No. A tady to potom dole, že jo, tady to dole jenom zadělám teďkon a pak to jako rozbijem. Je, yeah, to je tady... dobrý čuník. Čekaj, akorát ne, myslím tady neudělat i to břicho jako takový... Jo, uděláme mu ještě takhle jako sklesli. Tváře, že se červená takhle. Jo. No, udělej. Vidím mu tváře, jakože se červená. Jo, Gimři, dobrý, ty už to děláš. Tak pojď. Tady to si nejsem úplně jistý, jestli je dobrá varianta. No, ale... nevím, za to vypadá jako prase. Jo, to v pohodě. Krásný prase je to. Myslíš? Jo, je to super prase. Neboj se. Spiderwebs. Já si nejsem moc jako jistý. Spiderweb? Jo, takhle už to je lepší, ale spíš to vypadá jako slon a... Je blbý, že ten ocásek nebude ve prostřed. To nevadí, on ho má zatočený, ne? Takže to uděláš vlastně... No já to chápu, no, ale jenom tak jakože... Počkej, když bude mít tady zadek, tak ten ocásek může mít takhle třeba. No dobře, tak a jo. Tak. Hele, takhle bych ho udělal klidně tlustý a pak bych ho rozbil. Pak první bych udělal jako to a pak bych ho rozbil prostě. Mhm. Co? Akorát prostě mi to tady moc jakoby nespojuj. Jo, takhle to mám dobrý. Jo, tady to zničím. Tady to taky. Jo, teďka no, vypadá dobře. Teďka jo? Vypadá dobře. Je to dobrý no. Teďkon. A tady už to musíme jakoby zúžit. Takže takhle, no ano, správně to děláš, napojím. Správně, ano, super, přesně tak. Kámo, tak to bude dobrý. Jak jinak než správně, Pedro, že ano? To bude dobrý, tohle bude taky, naše jedno taky, z nejlepších děl. Taky si myslím, tyjo, doufám, že nám to i vy dobře budete hodnotit. Minule jste nám... Naducaný.
Povídej, promiň. Minule se nám hodně dobře hodnotili tu poslední stavbu, kde jsme stavěli tu raketu. Za tu se nám dávali úplně nejvíc a potom za ten maják a koláč tak přibližně na stejno, takže děkujeme za minulé hodnocení. Můžete známkovat od jedničky do desítky, kde desítka je nejlepší, potom v komentářích. Ale jinak, je to prase naprosto super. Já bych mu ještě udělal čepici, já mám rád, když to... Udělej mu čepici, když tam máš třeba čepici, ale tady by se to nehodilo. Kam, ale to prase je fakt dobrý, jak je nafouklý. No a teď ho tady, že jo, teď ho tady rozbijem, že jo. Teď tady udělám takhle popadaný kousky toho prasete. Tady musí být ještě jakoby to vhazovací místo, že jo, ze zhora takhle. Jo. Že jo. No, to je blbý zase, že nám to nesedí. A to nevadí, to bude velká mince. A uděláme ji ze zlata? No jasně. To znamená, kámo, že z gold bloku, že jo. Počkej, ještě musíme udělat... Ano. Ještě musíme udělat to. No, teď víš, co myslím. Ježiši. Kladívko? Kladívko, jo, přesně. Takhle. Myslíš, že ta mince je takhle dobrá? Jakože... Jo, přesně, koukej, já to mám taky takhle, hele. Jo, a teďka to kladívko, že? No jasně, a to kladívko, to bude super. To bude úplně super, počkej, a vevnitř ještě udělám nějaký ty mince. Jo, a na to kámo, se hodí to ten šedivý klej. Tohle bude skvělý úplně, wow. No jako nevím, postavil jsem kladívko, ale nevím, Pedro. Jo, já jsem na nás úplně hrdej teďkon. Okej. Okay. Takhle. Tady dáme ještě jedno takhle. Co je, podělal skladívko nebo jak? No, já ho neumím udělat, aby bylo jakoby krásně do špičky, víš? Je to uděláme, to je v pohodě, to zvládneme. To já neumím, to postavíš ty, máme 50 vteřin. Ne, kladívko bych dal nomé k tomu. Koukej. Jo, tak to udělej. Chceš ty bloky si je vzít přes... Počkej, čím to uděláme? Uděláme to železem. Železem to uděláme, jo, kladívko. Jo, to je lepší. Jo? Máš pravdu. Tady uděláme takhle nějaký jako... Jak to udělal úplně zatím aspoň takhle jednoduše. Něco takového možná můžeme zvětšit nebo tak, ale... No, spíš udělat takhle. Takhle. Jo, to je fajn. Jo? Ale udělal bych to z toho tmavýho, mně se to líbí víc. Tak takhle bych to udělal, takhle. Ne, kámo, jo. já bych to udělal jenom v obyčejně. Takhle bych to klidně udělal. Takhle, to je dobrý, takhle je to super. Kámo, to je dobrý. Hammer. To je dobrý, tohle, to je fakt dobrý. Ty jo. Hele, oni to mají téměř jako my, ale oni mají duhový prase. Duhový prase, no jo, ale víš co, ale... Oh. Hmm. No. Vypadá docela hezky. No, tohle se mi popravdě moc nelíbí, Pedro, abych řekl svůj názor. No, tohle je fajn. A chtěli udělat člověka, který to taky rozbíjí, no, jasně, ale no. Nemají kladívko, no. Ha, nemají kladívko. Stupínek. Jo, a tady prasečí banka, je to tady. Je to tady, nejsme jediný, podle mě to je prasečí... Ne, není. Jasně, je to, bylo to dobrý, aha, bylo to správně. Kámo, to musíme vyhrát, Tohle je takový rozplácný, ne? Jak jezevčík, tyjo, tak trošku. Jo, no. Jo, já no. Zase zapomínám hlasovat. To tohle nevadí, vypadá jako pes. Tohle je spíše takový... Já nevím, mě to připomíná psa, pudla, nebo tak divný. Něco. Co je tohle? Létající prase? Létající Pikachu prase. No, takový a tady Pikachu postel, prase. Proč? Wow, tak tohle je dobrý prase. To vypadá jak liška, ne? Wow, tohle, mně se líbí ty uši. Ale však to má jak liška. Úplně. Tohle je hrozný. A tady ze spoda je co, jako? Kam, já jsem hrozně přísný dneska v tom hodnocení. Ty je nejlepší. Jo, tak schválně, co lidi dávají? Nejlepší, zelený. Jo, tady někdo dával legendary, ale ty tahle červený měli, no. Dva lidi minimálně. Andrej dal červený. Špatně nás hodnotili, Pedro. To se mi vůbec jakoby nelíbí, no. Jaký ne. Já až bude Andrej. Nafouklej týpek tady. Jako hezký, ale proč to prská jako ty mince? A? To si děláš tak to my si my jsme země. Desátí, cože? Tak to ne. Kámo, tohle nemohlo vyhrát přece. Počkej, tak to si děláš ze mě legraci, ale normálně.
No. To oni jdou ty lidi k čertu normálně, to teda... Jako já bych chtěl být teďka zprostý, jo, ale vzhledem k tomu, že ve videích jako nechci být zprostý, tak raději nebudu říkat nic. A můžu já? No. Ne, radši ne. Takhle, 100% jsme si zasloužili minimálně top 3, jako 100% za mě. Sváně, ať nám lidi fakt napíšou do komentů, co si o tom myslí. Ono, já vím, že ty vždycky říkáš, ať hodnotěj, ale tak jako to prase teda, kámo, to jsme si vůbec teda, 10. místo, když se zbláznili úplně lidi. Nevím, se úplně zbláznili, hele, nevím, Pedro, taky z toho nejsem nadšený drak. Já bych dal elefanta. Vail je to, ne? Taková ta ryba. Ryba. Jo. Velryba. Boxing. No, tak on to vyhraje drak, no. Vyhraje to ani drak, nemusím hodnotit. Můžeme přemýšlet nad drakem. Wow, ale drak, tyjo, to je jako hodně těžký, no. To je hodně těžký, že jo. Neuděláme takovýho toho fialovýho, co byl ve Shrekovi? Měl by rozhodně chrlit oheň ten drak. Nebo fialovýho ze Spyra. Lidi, co znají PlayStation ještě staré jedničku, tak Spyro. Tak je, tak udělej nějaký, já bych udělal chrlý oheň. Uděláme, určitě, oheň můžeme udělat, dokonce můžeme udělat i partikly, takže to mi potom připomeň, takový ohnivý, ať to máme víc cool a uděláme ho fialovýho, proč ne, okay. Hele, ať je super. Tady zatím udělám prostředí. Dobře, jeď, v pohodě, prostředí, a Pedro si vzal zapalovač a všechno no, tady jedu. Vedle zapaluje, no, ale já fakt nevím, jak mám udělat draka, kámo. Normálně tlustýho, velký zadek, tři hlavy musí mít. Tak jsi blázen, to vůbec. Trojhlavý drak. Pojď to zvládneš. Prej. Jo, pojď to zvládneš, Pedro tady okolo. Dělej trojhlavý drak. Nejjednodušší věc. Tak to... Tak, jo, teďka tak už to... je takový jakoby roztomilejší, ale pořád s tím nejsem spokojený. A neboj se, to. Všechno bude. A... Kam už to musíme udělat, už to nutně musíme udělat. No, nutně, rychle nějaký ocas, takový ten s těma trnama takovýma, s těma bodlinama. Jo, jakoby. A ty trny vím, jak udělám, no. To udělám. Pomocí hlav, custom skulls. A já teďka chci přesto akorát udělat zuby. To. Tak. Tady takhle. Já jsem teďko rozjel, počkej, já tady. Všechno bude dobrý, všechno bude v pohodě, gameři. Jo, tyhle šedivý jsou lepší, no. Ty jo, koukej na to. Jako nevím, jestli to vypadá jako drák, spíš jako nějaký pitomej slimák nebo něco takovýho. No ale slimák je dobrý, ne? Jo, tak... Ty občas pletu s drakem slimáka právě. No to, mně se to teďka taky stalo. Šestihlavej slimák. Ne, tohle by mělo být spíš slimák. Takhle. A tady to ještě snížím. Ať chrlí ten oheň, už je rychle, ať chrlí oheň. Jimři, to je nutný, to je nejnutnější. A ještě uděláme batony. Chrlí oheň už? Ne, bude chrlit, dej mi chvilku. Máme 40 vteřin, to stíháme, jo. A děláš tu hlavu? Dělám křídla, ty chrl oheň. Jo. A tady máš ty... Jo, ten oheň. Jo, to udělí přesně, takhle. A tady ten ocas, jo, počkej, já jdu udělat 20 vteřin. A... Jo. Takhle. Dobrý Gimři, ty 15 vteřin, kámo. On nemá kří, já tam dám jinou hlavu. Nestíhám. Partikly. Nestíhám křídla. Portál třeba. Něco dobrý, tam je. Ne, ono to tam položilo bloky, ne. Já jsem to úplně pokazil. Tak tohle by nevyšlo, tyjo. Ale tohle je pěkný, to se mi líbí. Hele, takhle, jak jsi viděl, ono, i když nám to vyjde, tak to není záruka toho, že... Jak leží? Tohle je dobrý. Docela jako dobrý. Přemýšlel jsem nad tím, zda Epic nebo Good, ale škoda toho obličeje, kdyby ho měli lepší, tak bych dal Epic. Tady ten má pěkný obličej, podle mě, viď? Tady ten to nedokončil, no. Takže... Ten má fakt pěkný obličej. Takže bohužel. Ten chrlí, jasně. Tyjo, ten ale je jako dobrý, ten je dobrý. Podle mě nic moc. No, okay, tak. No jasně, tady spawnou draka. Ne, to není spawnou, tam má hlavu, to je dobrý nápad. Kde má hlavu? Nedal tam hlavu, že jo, dopředu. Skeletona. O, tohle je dobrý asi možná. Tohle bude dobrý asi, no. Jo, ten je dobrý, kámo. Wow, legendary, kámo. Wow. Jo, já jsem na Epic.
Já dal Legendary, protože to bylo hustý. Tenhle je hezký, ale hrozný to je dráček. A kde ho vidíš? Dole, ne? Jo, hroznej drak, no. Ty brďo, tak kámo, nemáme šanci. No tak na tom dřevěném, tak to ty snad ne. Jo, jo, tenhle Legendary, kámo. No vůbec, tam ten byl ten, Legendary. Tenhle byl lepší. Hej, tak tenhle. Ne, to ne. Oči, ne. Takový jako good OK, spíš. Počkej, tam ten byl lepší určitě. Jo, tady každý stavil zase sám, takže jim dám jenom jakože OK. Hele, Ender Drak. To není špatný. No. Dám mu půl. A mají ty na zádech ty špičky. Úplně vypadlo to slovo. Bodláky. Ostny. No, no, bodláky, no. Nebo ty prostě ty blbosti. Ty jo, blázni to postavili z toho. Hele, a teďka my? Kámo, nevím, no. Nevím. Ale někdo tam měl žlutý. Tohle je fakt hrozný. A jsme osmí. Jsme osmí, no. Teda ne, myslím, že sloužil tady ten vyhrát opět. Myslím si, že tady bylo... Ten byl hnedka první, že? Ty jsi ho hodnotil docela dobře. Myslím si, že tady bylo mnohem lepších jako draků. No, já víc. Jsem tam někomu dával legendary a ty taky, že jo? To jsem ale dal tam tomu jinému, určitě ne tomuhle. No, to byl jiný, to byl ten přede mnou. Ty brďo, tak jak se nám minule dařilo, kámo, tak dneska ne a ne se zadařit, ale přitom ta první stáva byla fakt dobrá a tady ta druhá tam... zase nějaká úplně nepovedená, jakože... Nepovedla jako byla... se, no, bohužel. No. A tak jako ne, úplně nepovedená, ne vždy bych neřek, se ale... může dařit, no. Právě. No pjávě. No tak uvidíme, ale zda to třeba touhle třetí hrou napravíme, Pedro. No já doufám. To já taky. Já ne. Ne, jo? Já jo. Musíme si věřit, Pedro, trošku. Myslíš? No. Já si myslím, že už to tady máme jako docela nahraný. Ale ten drak byl fail. Tak jdem, teď to dáme. Ale snad teďka bude kaktus. Nějaké... Kaktus, hele, kaktus vyhraje, tak ten máme zmáknutý, ne? Ten jsme dělali s tím zadkem. No, no jasně. No, tak dáme kaktus, no. Co uděláme teď? Uděláme zase zadek? A znovu to stejný? Já nevím právě, to řekni ty. Rozhodně udělej písečnou plochu. Jo, jdu na to. No. Ale pak nevím, jestli uděláme to stejný, jako to by bylo trapný, ne? Zase tady budou jiný lidé, no. Ale máš ještě nějaký jiný nápad, jak bychom to mohli udělat? Kreativně, s kaktusem. Přemýšlím. Mohli bychom úplně udělat připláclýho řvoucího člověka na tom kaktusu a napsat tady velký nápis Jackass. Zase tam máš ten zadek. No a ne, tak pojď, to uděláme. OK, dobře, dobře. Tak jo. Napíšu Jackass. Vždycky si vybírám tu složitější práci, ach jo. Chudáku. Počkej, jsi mi to zničil. Počkej, tady nemůže být kaktus. Ve prostřed úplně bude velký kaktus a na něj bude naplácnutý člověk. Víš, který jako... Tak já postavím kaktus, ty postavíš toho člověka, zase budu mít to těžší, ach jo. Počkej, ne. Já postavím ten kaktus a pak napíšu Jackass a ty postavíš člověka, to je dobrý plán. A tady ze strany už bude mít takový ty pajívky nahoru, okay, že? Okej, jo. To bude pěkný kaktus, Pedro. Jo. No to si píš. Ty brďo, kámo. To bude kaktusáš. Těším se na to. Já teď normálně tryhardím hrozně, jo. Jako na ten kaktus, to nestíhám, jo. Ty jsi to takhle zmenšil, jo. No, ať to není symetrický, víš. Jo, no tak dobře. No a ještě z téhle strany možná udělám nějaký... Ono chtělo mít dvojbarevnej teda, podle mě. Ne, to je dobrý. Tam jde hlavně o toho člověka, asi spíš potom. Tak jo, tak já jdu stavit člověka, jo, ale ty musíš napsat někde Jackass. Jo. Ty brže, tak to dopadne blbě tohle. Ne, to zvládneš, Pedro, já ti věřím. To dopadne fakt blbě. Já nevím, jak mám začít, teďka tady. OK, tak tahle červená třeba. Tak. To je pěkný kaktus. To je jako, že ho objímá ten kaktus? No jako, že se na ně připlesk, že jo? Jo, a bude nahej, ne? Asi.
Bude nahej, no, bude mít jenom slipy, nebo jako plavky. Jo, dobře. Tak jo. Zní dobře. Týpek, který objímá kaktus. Však už to máš hotový téměř, jenom... Jenom teďka ta hlava, tam uděláš oči a vlasy a je to. Ne, ta hlava musí je natočená, že jo, to je ten for. Jo, musí a on se bude dívat jakoby do strany? No jasně, do těch lidí, že jo. Takhle na mě? No, jakoby on bude úplně ječet, že jo, aby bylo vidět. Jo, tak. Takže tím směrem, jak on se bude dívat, bych udělal ten nápis. No, ano. Okej. Okay. To není asi dobrý takhle. Možná by to chtěla, aby byl jako 3D, ne? Ještě o jeden 3D? Blok, no. Jo. Takhle. Já ti s tím pomůžu. Takhle. Tak to bude v pohodě. Tak. Tak. A ještě by to chtělo vedle loužičku. Kámo, to bude hrozný, počkej, takhle. Ještě by to chtělo louži vedle. Počkej, co to customs, počkej. Blocks. Tenhle potřebuju. A jak jsi udělal ty malinký bílý bloky? Tyhle červený? Ne, předtím na tý, Dáš vlastně s tou hvězdou, dáš tu z tý v hlavu a dáš vlevo úplně barvy a tam si vybereš. Aha. Počkej, hlavu, barvy. Wow, to je dobrý. Tak to je dobrý tohle. Dobrý mám, super, děkuji. Tak hezky sem. Tak. Žlutá, to by mohlo být fajn. 2 minuty. Kolik? 3 minuty, tak to nesmí. Ne, dvě. Tak, a tady na tomhle můžu psát. A dáme teďka... Ty brďo, kámo, to nevím teda, jestli zvládnu. Co se směješ? Nic, nedívej se. Nedívej se. Však se nedívám. Nedívej se, prosím. Tak jsi mi něco slíbil, ne? Nedívej se, ne? Však se nedívám. Počkej, to je obráceně to C-čko. Počkej, C-čko se pí, jo, nemá to dobře. Je takhle. Počkej. Máš to jednodušší. Pedro, to musí zvládnout. Tak. Tak. Snad mi to vystačí, jo. On nemá slipy, ale. 30 vteřin, Petro, dělej. Jo, počkej. Tu hlavu. Jo, dobrý, v pohodě, už je hotová vlastně. Ty jo, tak jestli tohle mi vyjde. Jo, S-ko je takhle, jo. Jo, vyšlo mi to, krásně. 10 vteřin. Bože. Stihnul jsi to? Jo. Ještě tohle ubourat? Tak. Jej, to je dobrý, to je super, kámo, dobrý, tak tohle se nevyhrajem, tak budu naštvanej. To je trapnej kaktus, víš co tady to prostě je nic. O, kaktus čepicí, epic. Ty prostě se na ty čepice ujetej, veď, Gamezy. Já mám rád čepice. Gamezy nikdy bez čepičky prostě, Gamezy. A tak v battle musíš stavět všechno s čepicí, to je potom cute hrozně. Tak jo. O, květináč. O, epic. To ne. Počkej, tak to nemůže vyhrát, když někdo dáš epic, ale... Ale mně se to líbí, no. Naštěstí to vyvažuju svýma super pupama, dobrý. Dobře, tomuhle tam OK. Jo, my, Jackass. Jackass, ooooooh. Oni to nepochopí zase. Co dávají lidi. Epic, to jo, díky, kámo. Tady ten dva epiky a potom červený, no. Takže, jako... My jsme byli 8, pak 6, že jo? Takže teďka jsme mohli být 4, že jo? Cash by, kámo, no. Myslím si, že nevím. A nebo budeme něco mezi tím, nebo budeme 7 a budeme mít postupku. Buď tam budeme mít postupku po dvou, anebo postupku, jasně, no. Že jakoby, že tam nebude žádná mezera. 8, 7, 6.
Další To jsou čepice. jenom kaktusy, to jsou jenom kaktusy, bro. Já, tak pozor. Pozor. Epic, tohle je fakt dobrý. Legendary. Legendary, tohle je fakt dobrý. Ale ne, okay. Ne, já jsem mu nechal ten legendary. Ne, fakt? Jo, já jsem mu chtěl potom dát OK, ale já jsem mu to milem nechal, tak jestli tak vyhraje, tak víme, koho to je chyba, jo? Tak tohle jako trošku přehnaný, ne, ty pichláky na tom. Ale já bych to spíš jakoby ten dnešní díl nechal na tom, že to lidi oznámkujou spíš v těch komentářích a že nebudeme řešit to, co nám tady vyhodila hra. Přesně, přesně, Gimři, to je dobrý nápad. Lidi, buďte upřímní a potom oznámkujte na konci. Přesně tak. Vlastně za chvilku můžete. A přihlásit se k odběru i ke mně, i k Pedrovi a přesně. Můžete i kliknout na zvoneček, abyste dostávali notifikace. Hele, ty to mají podobný, jak my dva. Ale málo a jsou oblečený, že jo, chlapci. Já jsem chtěl dát good, ale ono mi ujelo kolečko, no. Podle mě to červený, tak, tady je taková ta kytka, jak na tom ještě to jsem dělal já taky. Hele, tak jsme šestý, tak počkej, dvakrát šestý, jo, že? Jo, 10., 8., 6. Jo. 10., 8., 6, tak to je postupka. Víš, a vyhrál s čepicí. Fakt super, no. Fakt jsem celý nadšený, že vyhrál s čepicí. Pedro, s čepicí jsou super, ty kaktusy. Ach jo. Nebuď, no tak dneska se nebuď smutnej, lidi nám to teďko oznámkujou a tak já doufám, jo, že nějak dobře. A doufám, že se vám i tohle video líbilo. Pokud jo, tak můžete dát like a přesně tak. Přihlásit se k odběru, ke mně i k Pedrovi, kliknout na zvoneček, na to taky přesně nezapomeňte. Tak. Přesně tak. No a mějte se hezky, zase u dalšího Let's Play z Battle. Ahoj! Ahoj!